Ach jo, dneska by se už mohl postavit nějakou tu krásnou velkou v podzemí, když tady už mám strašně dlouhou tuto díl. Šupšidu. No jo. Přímo nevím, jak jsem to udělal, velký. Ale asi docela dost velký. Takhle. Jíra, špatně jsem to položil. Ne, špatně. Takhle. Tak. Tak. Tohle není dobré. Obrátit, jak má být. Tak, super. Tak, super. Materiálu, takhle. Co tady krásně udělám? Nevím, co všichni na tom tak vidí. Chci mi říkat, ale nevím. Tak. Ještě tady na druhé straně. Takhle. To bude hned. Ale to jsem potřeboval přímo. Akorát, že nemám doma už palivo.
jsou blízko stromy, nebo půjdu nahoře. Nahoře. No. Jak se tam dostanu takhle. Takže si vypálím to žalízko. Prostě mít takový ty frajerský dveře, jak se říká. Možná neříká, ale mě si to říká. Tak. Takhle tak. Takhle nic dáme. Tam. Tak. Tak. Lens. Pokud chcete a bude se vám video líbit, můžete dát like. Tak. Tak like. Ne. Sedíme. Čumé problém. Tak, lens. Asi si udám světlo. To je jedno. Asi tam. Tak, tak. Je železo. Clients. Tak. Tak clients. Tady dáme krásně diamanty. Tak. Tak.
Tak. Tak je to všechno chlastem. Takže lidi, já už to mám hotovo, tak lidi vyberá pro bar. Tak, jo, ještě. Jdem. Ano, je to zajímavé, že zrovna postavu může lítat. A od toho tady bude takhle. Takhle. A takovým zvážením vypadá pro barák. Tada. Vidíte? Tak. Nazdarek, bambárek.